Kosmo. Pes, který byl vystřelen do vesmíru během sovětského vesmírného programu, který oddriftoval až na Nowhere. Tam jsme ho také mohli vidět ve filmu Guardians of the Galaxy, kde ho měl kolektor ve své sbírce. Nicméně v komiksech hrál Kosmo mnohem větší úlohu. Vždyť v jednom příběhu dokázal porazit samotného Hulka. A také samozřejmě v podstatě velel, i když je to spíš clickbait, Guardians of the Galaxy. No a vzhledem k tomu, že jsme tohle psíka viděli i ve filmu, tak je samozřejmě možný, že se to stane i v MCU. Pokud teda chcete o tomhle hodným klukovi vědět víc, tak samozřejmě se musíte podívat na tohle video. Jenže, co kdyby najednou přestalo být v Čechách dostupné kvůli copyrightu nebo něčemu? No v tom případě by se vám asi hodila nějaká VPN, jako je třeba Surfshark VPN. Díky té můžete vést své internetové připojení přes servery v Americe nebo nějaké jiné zemi a tím si zpřístupnit nejrůznější videa, která byste na YouTube jinak nemohli sledovat. Kromě toho dostanete také úžasnou funkci Hacklock, která vám oznámí, když se některé z vašich hesel dostane do online databází, a spoustu dalších funkcí, třeba ultimátní AdBlock. To vše na neomezené množství zařízení a samozřejmě momentálně máme speciální, tedy vánoční nabídku v odkazu pod videem. S promokodem MEDOJED dostanete 84% slevu a 4 měsíce zcela zdarma. Teď už ale zpátky ke Kosmovi. Jeho vyslání do vesmíru jsme, pokud vím, nikde přímo neviděli, jen jsme ho o tom slyšeli mluvit. No a jak už se v komiksech stává, během cesty ho zasáhly jakési podivné paprsky, které mu dali zvláštní schopnosti. Co přesně umí, si ale samozřejmě povíme až na konci videa. Každopádně dodriftoval na Nowhere, kde žije tolik ras, že nikdo neměl předsudky proti psovi a díky jeho schopnostem se z něj brzy stal vedoucí bezpečnosti. Jenže brzy se objevila podivná síla, která začala přeměňovat obyvatele na zombie. No a do toho se po nějaké době objevil i Richard Rider, známý také jako Nova. Ano, Kosmo je relativně nová postava, protože k těmhle událostem došlo v komiksu Nova číslo 8 z roku 2008, což znamená, že filmový Kosmo je jen o 6 let mladší než ten komiksový. Každopádně Nova uviděl jednu z těchto zombí přeměn a byl donucen se před těmito tvory stáhnout. K jeho překvapení pak narazil na psa ve skafandru. Ještě větší překvapení pro něj bylo, když s ním tenhle pes začal telepaticky komunikovat a jeho schopnosti byly tak silné, že slyšel i Novův Worldmind, což je v podstatě superpočítač, který přerozděluje síly Nova Corps pro jejich nejrůznější členy, ale pokud chcete vědět víc, měl bych o tom mít tak nějak celý video o Nova Corps, kde je to tak nějak dopodrobná vysvětlený. Každopádně Nova se od Kosma dozvěděl, že se nachází na Nowhere, které je postavené v useklé hlavě Celestiála. Také se dozvěděl, co přesně se tu vlastně stalo, a také mu byl ukázán podivný nápis na zdi, který jeho Worldmind okamžitě zvládlo přeložit jako odpočet do konce vesmíru. Pak šli obhlédnout, kde to celé vlastně začalo, a Kosmo se Novovi přiznal, že většinu obyvatel se mu povedlo zachránit tím, že je uložil do zvláštní kapesní dimenze, kterou má v čipu na obojku. Jenže v tu chvíli už se samozřejmě ukázali zombíci. Nova si nejdřív myslel, že se jim bude muset postavit sám, ale z Kosma se brzy vyklubal velice schopný bojovník. Jenže zombíci pořád přicházeli, a tak nakonec oba museli ustoupit a doletět až k bedně, ze které byl virus vypuštěn. Ukázalo se, že tenhle virus je vlastně živá entita a tahle krabice její vězení. Worldmind brzo přišel na to, že by dokázal tuhle entitu opět nasát do krabice, ale bude na to potřebovat čas. A Kosmo řekl, že jim potřebný čas dodá, a vytvořil super silnou bariéru, která vlastně zvládla udržet všechny ty zombíky na uzdě dost dlouho na to, aby Nova s Worldmindem uzavřeli tohle čertíka zpátky do krabičky. O chvilku později už systémy Nowhere opět naskočily a všichni tvorové na téhle hlavě Celestiála se mohli vrátit k normálnímu životu. O něco později se Nova potkal s Guardians of the Galaxy a Nowhere jim doporučil jako základnu pro jejich operace. Celý tým tedy do určité míry podléhal Kosmovi, protože on byl přece jen šéfem bezpečnosti na Nowhere. A zhruba v té době navíc probíhal event Secret Invasion, takže všichni Guardians i s Kosmem se museli vypořádávat se Skruly, kteří se maskovali mezi běžnými obyvateli Nowhere. Jo, a kdybyste mi nevěřili, tak tady vidíte, jak je Rocket naštvaný, že přijímají rozkazy od psa. Ano, samozřejmě, koho jinýho by to mělo štvát než mluvícího mývala, že jo? No a během téhle skrůlské invaze ukázal Kosmo svoji sílu asi poprvé naplno, když ve velmi krátkém boji v podstatě porazil Adama Warlocka. Ano, Adama Warlocka. Ten totiž přišel na to, že kosmo ukrývá nějaké skrůlské uprchlíky. Samozřejmě, že brzy se objevili i další Guardians, ale Kosmovi se naštěstí s pomocí telepatie povedlo všem ukázat jeho vzpomínky a přimět je rozumět tomu, že tihle skrulové jsou vlastně odboj proti agresivní části jejich rasy. Každopádně na konci tenhle run Guardians of the Galaxy přešel přímo do eventu Thanos Imperative, kde na celý Marvel Multiverse zaútočili zlé verze hrdinů z takzvaného Cancerverse. Guardians of Galaxy, Nova a další hrdinové se proti těmhle strašlivým silám museli spojit s Thanosem a celý boj probíhal v skutku na galaktické úrovni. Takže se do něj zapojil i Galactus, Celestialové, celé flotily lodí, no vždyť to vidíte. Mimochodem taky vám vždycky připadá vtipný, když vidíte Galactuse nebo Celestiály prostě tak stát mezi kosmickýma loděma, no to je jedno. Každopádně došlo i na nějaký ten normální pozemní boj a právě v něm Kosmo prostě jen tak zabil Cancerverse Hulka. Když se šokovaný Star-Lord zeptal, co to sakra bylo, Kosmo jen odpověděl, že mu sáhl do hlavy a způsobil mu mrtvici a dodal, že to je bezbolestné. Jako dobře na Thanose, který zničí celou skupinu tady těch kencráků a pak prohlásí, mám trochu problém zachovat si vnitřní klid, ale vypadá to, že stále zvládám doručovat permanentní smrt. To nemá a na první linii, kde Galactus a Celestiálové ničej celý flotily, je to taky asi krátký, ale hej, tenhle komiks fakt celkem hezky reprezentuje ty power levely v Marvelu, když na to přijde. Speciálně, když se podíváte na to, jak na konci ke Cancerverse Marvelovi, ano, tomu předchůdci Carol Danvers, přijde smrt a prostě ho dezintegruje spolu s celýma jeho přisluhovačema, protože už ji jednou podvedl, ale nikdo nemůže podvést smrt dvakrát a tak podobně. Jo, v Marvel Multiverzu můžete udělat fakt celkem velký bordel, ale jakmile na sebe upozorníte ty velký kosmické entity, tak jste prostě v průseru. Každopádně, když je po všem, Thanos se chytí celkem velký vztek na smrt za to, že ho pořád ignoruje a Star-Lord s Novou se ho musí pokusit zastavit a při téhle události oba zemřou. O něco později se Kosmo setkal i s dalším pozemským Novou, samým Alexandrem. Ten dorazil na Nowhere, které ovládl kapitán Skarn. Tomu se podařilo ovládnout to Nowhere jen díky tomu, že Kosma otrávil a pak ho střelil jakousi věcí, která částečně zablokovala jeho telepatické schopnosti, jenže naštěstí pro Kosma mu jich zbylo ještě dost na to, aby všechny přesvědčilo o tom, že je opravdu mrtvý a následně dokázal kontaktovat Novu, když se na Nowhere objevil. Následně se Novovi povedlo dostat Kosma na ošetřovnu a spolu dostali všechny padouchy z Nowhere, takže to by byl v podstatě v kostce celý Kosmův momentální příběh. A teď k jeho schopnostem. Jak hádám chápete, většina jich je telepatická, ale disponuje i solidní dávkou telekineze. Obě schopnosti umí používat jak k obraným, tak útočným účelům. Viděli jsme ho maskovat se telepatickou kamufláží, tvořit iluze, využívat psionické štíty, kontrolovat živé bytosti, mentálně paralyzovat či zabíjet, vyvolat někomu amnézii, střílet psionické výboje a detekovat živé bytosti na základě jejich mozkových vln. Kosmo je prostě dost verzatilní psík a naštěstí taky žije díl než normální psy, takže se nebojte, že bychom o něj nějak v brzké době přišli. A jinak vzhledem k tomu, že odhodil Adama Warlocka a zabil Cancerverse Hulka, rozhodně není žádný ořezávátko, ale rozhodně bych ještě počkal, jak se projeví jeho schopnosti v nějakých následujících komiksech, než bych začal prohlašovat, že je nějaký šileně přesílený nebo něco podobného. Přece jenom Cancerverse Hulk není stoprocentně nutně úplně to samý jako normální Hulk samozřejmě a Adam Warlock nebyl úplně nějak poražen v souboji na život a na smrt. Dokonce když se objevila jeho verze Magnus, která byla v mých top 10 přesílených postavách, tak jsme viděli, že Kosmovi začala téct krev z nosu a samotná přítomnost takhle silný telepatický bytosti ho v podstatě úplně paralizovala, stejně jako Mantis, čili tady bych úplně neříkal nutně, že Kosmo je silnější než Adam Warlock, jenom zkrátka, že vůbec dokáže nějakým způsobem ho třeba zastavit, když na něj útočí a nejde nutně do toho vší silou a tak podobně. Každopádně to už by bylo všechno k tomu dnešnímu videu. Dejte mi vědět, jak se vám líbí ten psík a samozřejmě koukněte na popisku, je tam ten link na Surfsharka a nějaký další link a tak podobně. Samozřejmě díky moc všem MVP patronům i vám ostatním za sledování tohle z toho videa a kdyby se vám náhodou chtělo, tak můžete taky dát odběr, like, dislike, napsat komentář, to už jsem vlastně říkal, dobrý, mějte se a někdy příště.